Dobrý den. Tentokrát se ve videu podíváme na vytváření inzerátu pro PPC reklamu. Možná se vám zdá, že to není tak úplně téma pro Mergán. Nechte se tedy překvapit. Pro vytváření inzerátu v PPC reklamě se dají využít elementy a Mergado umí s elementy perfektně pracovat. Pojďme se tedy podívat na to, jak využít Mergado při přípravě exportů pro Esklik a AdWords v systému PPC Hit. Ještě doplním, že půjde o takzvané ETA inzeráty, které mají délku jednotlivých částí stanovenou následovně. V příkladech se chceme věnovat inzerování novinek. Začneme proto v aplikaci DataOwl vytvořením elementu P Days in Feed, který obsahuje informaci o tom, jak dlouho se konkrétní produkt nachází ve vašem feedu. S jeho pomocí následně v Mergado vytvoříme výběr, který zahrne produkty, jež jsou v našem exportu kratší dobu než 30 dní. Dále si vytvoříme element Custom Label 0, který použijeme v PPC hitu pro vytvoření kampaně. Tento element naplníme informací novinka právě pro výběr nových produktů. Teď už se přesuneme do administrace PPC hitu. Vybereme systém, pro který budeme export vytvářet, v tomto případě třeba Esklik, a nastavíme podmínku, která určí, pro kterou skupinu produktů inzeráty vytváříme. V tomto případě jsou to novinky, o kterých máme informaci v elementu Custom Label 0. Přepneme na vzhled reklam a konkrétně na rozšířené reklamy. V přehledné tabulce potom nastavíme konkrétní inzerát, přičemž můžeme kombinovat slova i elementy, jako je to v příkladu. U některých elementů by se mohlo stát, že budou delší než je povolená délka. Tomu se dá snadno zabránit v Mergado pomocí pravidla zkrátit, které pro patřičný výběr zkrátí daný element na požadovaný počet písmen. V tomto případě třeba element Product Name na 30 znaků. V následujícím kroku pak ještě doplníme klíčová slova a vytvoříme export pro Esklik. Podíváme se také na druhou možnost, jak dostat požadované informace do PPC reklamy s pomocí Mergada. Tentokrát si budeme celý inzerát vytvářet v Mergado. A to tak, že pro každou jeho část, titulek 1, titulek 2, popisek, založíme v Mergado speciální element a ten naplníme obsahem, který potřebujeme. Je nutné dát si pozor, aby se vám nově vytvořené elementy nekryly s těmi, které už používáte pro inzerci na zbožácích. Využijeme proto nové elementy titulek 1, titulek 2 a podobně. Zároveň je nutné vytvořit výběr produktů, pro které chceme PPC reklamu vytvářet. V našem případě se bude jednat o novinky z kategorie dámské boty. V rozšířeném rozhraní tak vytvoříme výběr skrze element P Days in Feed a kategorii text. Pro element P Days in Feed nastavíme stejně jako v předchozím případě hodnotu menší než 30. Z kategorii textu potom vybereme kategorii dámská obuv. V reálu můžete výběr ještě více zúžit v závislosti na vašem sortimentu a záměrech inzerce. Pro tento výběr pak naplníme pomocí pravidla přepsat jednotlivé elementy potřebné pro vytvoření PPC reklamy. Do titulku, tedy elementu titulek 1, vložíme text nové jarní modely, do elementu titulek 2 název produktu s pomocí proměnné product name. Podrobnosti poskládáme třeba z proměnných price VAT, extra message a podobně. Stejně jako v předchozím případě se u elementů vyplněných proměnou vyplatí zkrátit text na požadovanou délku, aby nedělal v PPC hitu neplechu. Celý inzerát si můžeme v zjednodušené formě prohlédnout přímo v Mergado. Stačí si vytvořit další element, například preview, který poté naplníme pravidlem přepsat všemi elementy, které se chystáme použít i ve skutečném inzerátu. Podobně jako v předchozím případě, teď vytvoříme nový inzerát přímo v administraci PPC hitu a naplníme ho s pomocí elementů z Mergada. Vyzkoušejte, jaké inzeráty mají v případě vašeho sortimentu největší smysl a vyleďte je ke své spokojenosti. Další tipy na vylepšení inzerce najdete třeba na blogu nebo YouTube kanálu pana Mergáda. Děkuji za pozornost.